Tak čau, tady je tady Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u této krátké informačky a co je to za informačku, tak něco na tento způsob už jsme točili, vlastně bylo to něco hodně podobného, bylo to o prázdninách a bylo to na server, který Zekir založil pro vás, ale co se stalo? No tak se mi to nějak vymazalo, tak nevím. Jo, a čili ten server, který jste viděli v té minulé informačce o tom serveru, že jsme pro vás založili, tak ten svět se smazal, čili tady Zekir vytvořil nějaký nový. Má to tady celkem pěkně, jsme tam na spawnu, tady vidíte, že to založil 15. listopadu, no, takže to je nějakých 5 dní teďka. Tak jo, a asi to můžeme jít ukázat, ne? Zekir. No můžeme, jo, tak. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 20. listopadu, 2:30 odpoledne. A jak vidíte, tak se ta server jmenuje Zekircraft. Tak se myslím jmenoval i ten předchozí, ne? No. Tak jo, a přes těch cedulky chceš přečíst? Vytvářel jsi to, tak můžeš číst. To je to. Pravidla, tak něčit je stavby, něčit spawn, logovat server. Vysvětla. Neprosit admina a majitela o OPčko. No a neprosit o timeset a teleport a takéto. No a za porušenie. Prvé bude kick. Raz ban. A tretíkrát už. Permanentní ban. A majitel Mega Zekir, který ho tady hezky vidíte v diamantovým brnění, enchantovaným. No. V chatě to je. Daj bodku. No, počkej. Bude mať admin. Jo, admin kort. Tak jo, a věci pro začátečníky, jak to pak tu je? Oh, ty nešetříš teda. Co je základné věci? To jste všade. Aspoň funguje spawn. A i pre těch, co nemají opět, takže keď si ho teraz... Tam spawn, tak to jde. A je home. Já jsem doma, ale rychle se portím preč. Tak jo, že to asi můžeme jít ukázat, ne? Co tady všechno na tom serveru je. Tak testička. Mm-hmm. Jenom takový menší technický dotaz. Ten ostrůvek tady už byl, nebo ten si postavil celý sám? No, on tu byl. O, akorát tu byl kopec. Jo, to je velké. To... Jako tyto stromy. Já jsem to skopal. Jo. Pěkně. Aspoň mám hojnu. Tak jo. Tady vidíte, že nějaká velká odtravněná plocha. Takže... A není to odtravněný jen tak pro srandu králíkům. Bude dom. Jo. Jak já už jsem na tom tady serveru byl, bylo to, kdy to bylo nějak... Ve středu jsem to nějak ukazoval. Předevčírem. Tu mám ten dom. Jo. Something. Kovadlinu. Tyjo, ty kytky jsou, to je pěkný nápad s těma kytkama, to jsme klidně mohli udělat na tom našem survivalu. Kovadlina už je celkom rozbitá. Vidím, že je taková trošku napraskla. Ale ještě něco vydrží. A jo, na tom meč. Tak tuto jsem mal původně. Tady truhuj. Počkat. Dobré, já jsem ti tady opravil, jsem tady měl takový bug, tady jsi měl ještě shooter. Tam jsem neměl z toho brikala shooter. Tady. Toho schodu. Tak tu mám portal. Do nedru, tam. Já jsem tam byl. No, nevím, jestli to mám jít ukázat. Ale má tam Zeky, jsem koukal hodně pěkného glowstonu. No. Příhodný pozici, takže máš dokonce i pevnost, jo? Party. No, jsem našel, ale jsem si nezapisal souradnice, ani jsem tam nedal warp. A tak najdem. Tak jestli aspoň předběžně tak, víš, jaký sně, tam ne? Ještě. Dolu ještě ne, jo? To zase, tak to tady se dá schodiště, tady se zase u enchantingu, to je vlastně tady ta druhá strana, tady je východ men. Jak to mě Zeky říká, jak tady to byla pro jeskyně. A on také předělal jeskyni. Pěkný, pěkný. Hrozně se mi to líbí. Tu je sklad. Je tu to nemá. Tady ho potom budeš rozšiřovat, ne? Potom.
Tak zatiaľ tu mám ešte túto dve truhly a tam... Jo. Ďalšie 9 truhly voľné, ja, tak... Tak to funguje. Máš vždycky napravo od toho. Ukáž, koľko máš diamantu. 12. 11. Čo mi padol? Oh, hodne železná. Co to bolo? A dobrý, zničil to i ten frame. Za to, no nejaký proky tady už máš, koukám. Redstone máš hodně, jo. Máš nějaký OK projekt? Napis. Kout, jo. Máš horče, ne? No. A tady dole ještě nic není. Toto si asi ještě neviděl. Co tu? To jsem ještě neviděl, počkej, já tady ještě ukážu ty čistky, takhle nějak jídlo. Mob dropy. Mob dropy ze zlých mobů. A tady to... nástrojárna, ale to už tady myslím už někde měl, že měl to někde jinde, nebylo to tady. A vím, že tady ty, že tady ten nástrojárnu už jsem viděl. Něco v podobným stylu. A tomu vypálený kameň. Jo. V tom krompáče nějaké. Kaž. Zraděno od nejhoršího, po lepší. Fortune 2. Fortune 2, Fortune 3. O, silk touch, na železný. A silk touch na diamantovým. Patří tam. To jedna a sekery nemám. To máš ještě svoji první lopatu, ne? Tady tu železnou. Co tak? Padlo do zombíka. Je tak. Patu. Pomri to. Stavební matroš. Matroš na stavební matroš. A úplně základní matroš. Tak já... toho, bo jsem věděl, že toho bude mať veľa. Jo, a tady ještě. Tady máš pouši nějaký. Nedrvarty, to taky už jich nemáš málo. Přes dost. Skoro dost taky. Fire resistance. Jaké už tie plošník. Waterbolt. Škoda si tie hlavičky nestaknú. A to mám akvart už urobené. Ja, vidím. Všetkých. Ja by si ešte tiež nevidel. Poušný už sa videl. To už tady byl, ale... Jo, tady máš. Ja videl tady nieco takového bolo, tady som to měl předtím, ne? Tam nič nemám, iba tu mám meče a... Jo, meče, tak počkaj, ukážu ty enchanty. Skoresky do videa. Posledný som spájal. Nic. 11,25 a 11 šípů. A luk žádný. Nemáš luk? Co na ně máš? Jež pospajané. No. Tady tam máš všechno. No. Pěkný, pěkný. Taky ty. Končím toho trošku knížky. Jo. Je to lepší možná enchantovat knížky, než přímo na stroje. A tady toto se mi hrozně líbí, tady to designování toho stropu, to se mi mrtě líbilo. Já už jsem to říkal. Že kazeta. Jasně, chápu. Tak to dnu, to je. No, ale je to fakt pěkný, jo, fakt se mi to líbí. Co to je slep? Tady to uprostřed, jo, slep. Tak. Tady zatím asi z toho zekirova stýdá všechno už, ne? Jinak... No, možno. Hodím screeny. Co stavby? Ty minimapky. Jo, minimapy. Ty minimapky. Jo, to bylo to, co jsi mě taky posílal, ne? Jinak tady, jak je ten Rufford Forest, tak Zeky říkal, že ho plánuje většinu z toho skáce, že tady potom plánuje farmy. A tady, jak jsou ty stonebricky, tak to je, jak se to jmenuje, sakra, půdorys pro jeho budoucí barák. Aspoň tady, tak mi to říkal, v tu středu, když jsme no, tady hráli. To je to trošku větší. Mhm. Jinak to jsem nedopověděl, takže pravidla, abyste tady na tom serveru mohli hrát, jsou pořád stejný jako na tom předchozím, ne? Dáme asi, nebudeme vymýšlet nic nového. No nic nového. Takže tak. V popisku tohohle videa budete mít na Zekira kontakt, na Sky, takže mu už tak napište a vlastně tady na tom serveru, abyste mohli hrát, tak musíte mi hamači, protože to hrajeme přes hamači, je to na Bukitu, ne? Klasickým. No a budeš tam tady Facebook. Jo. I Facebook. To mě možná budeš muset ještě dát, že já se teďka nechci myslet, jestli má ten aktuální. Mhm. Tak to nevíš, jak mu to ještě pošleš. No. Tak tak. Volám se normálně jako Fred, takže. OK. Tak to spawněte, pokud se něco nepokazí. To nastavené tu, takže. Tak. Zatím to funguje. Káša to taky schválně zkusil, jenom mítko spawn. Počkej, já půjdu malinko dál, aby to bylo trošku líp vidět tempo. Třeba sem. To mítko. Spawn, enter, přesně do prostřed. A vlastně Bugina mi pomohl ten game, který tu hral. No, jo. Předtím mal to jméno...
Je tak. Tady to prvé jméno. Pomohou. Že už to bude normálně fungovat, ho mám všechno. Tak si tu aj, keď dáš ho jméno Warp, tak ti tam vypíše, jaké to jsou. Warp, ukáž. Spider, Spider Zombie. Počkej, tam jsem ještě nebyl, se podívat, to nevím, co tam je. To po farmě, ne? Ale ještě nejsou. Warp Spider se nejdřív mrknu, ukáž. Portni mě. A tady chce portnout. Ani mě. Už jsem to napsal dvakrát. Asi lak. Ah, už mě to portuje, už mě to portuje. Warping to Spider. Mám černou obrazovku. A 70 fpsek. A tak mě to spawnou nějak... Co? Můžeme to spawnout v nějaké jaskyni. Tak já nevím, jak to nastavoval, jsem to nebyl. Já tady na tom serveru jsem po druhý. Aha, nevím prečo. Lebo já jsem to ještě nespawnul. Počkej. Nějaká jaskyňa, já to nebudu dělat. Já jdu na spawn. A nemusíš jíst pozřít. Bo to je iba, to bylo iba zkouška. Jo. Tak já jsem říkal na spawnu, protože já jsem měl černou obrazovku, mě to neportlo vůbec. Tak pojď tak taky na spawn. Ať to ukončíme zase při sobě. Jo, pojď warp zombie. Tak ten pojde. Je tu uhuje. Enter. Jo, ja, teď jim to portlo téměř okamžitě. Aha, tu jsou ještě, větší zase. Čekaj, já tam chci vidět, já to neotevřu. Počkej, já jsem ti to sebral, tak čekej. Máš za sebou tu čistku. Co tam bylo? To bylo sedlo a iron. To musí vtedy ještě nějak. Jo. Jak jsme daleko teďka zhruba tak od spawnu, nevíš, jsou řadnice? 500 bloků. To jsme celkem daleko. No nic, tak to je jedno. Tak to ukončíme. Jo, to jsem hodil písať. Co? No ne. Jo, že jsem spawnul, tak čekej. Spawn, nevěděl jsem napísať. Tu. Můžeme? Taky. Ten speak má nějakou prodlevu. No, můžeš to ukončit. Tak jo. Taky vidíte, jak mi to dá prodešek. Ukončíme, děkuji vám za schylutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud to nám zapomněte o hodnoti, popřípadně zase můžete napsat Tekirovi na Skype, nebo jestli už jste hráli na tom minulým serveru a ten jeho Skype má, tak můžete znova napsat, a on vám určitě zase dá IPčko, když to IPčko je vlastně možná stejný, ne? To je stejný. To je rovnaké, takže stačí se jíme na hamači připojit a super. Jo, to vám řekli, když tak pošle přes Skype ty údaje na hamači do té sítě jeho. Mají několik těch sítí, že na ten minulý server byla poměrně, bych se dal říct, z mý strany neočekávaná, jakoby, jak bych to řekl, odezva. Mám prvé dvě dny možno. No, ale potom tam občas lidi. Hráli. Tam můžu stavit tak 3 a 4. No i to je pěkný. Tak a teraz by toho tam mohlo být víc. Uvidíme, uvidíme. To je všechno ve hvězdách. Tak a my to tábor však ukončíme a zase někdy... Ahoj. Čus.